Tak jako se snažíme pečovat o své tělesné zdraví, můžeme se starat i o to psychické. A můžeme klidně začít hned u těla. Tady jsou takové tři základní stavební kameny. Pohyb, spánek a stravování. U spánku si můžete hlídat, jestli chodíte v pravidelných časech spát a vstáváte, jestli se zajímáte o pravidla spánkové hygieny, to znamená například nedívám se do mobilu hodinu předtím, než se lehnu do postele, vyvětrám si, v pokoji je ticho a tma. U pohybu je důležité zohlednit kromě toho, v jakých intervalech a v jakém množství se sportování věnuju, i to, jestli mi aktivita dělá radost a věnuju se jí rád. Co se týče stravování, je fajn myslet na nějakou harmonii. Je sice důležité získat z potravin potřebné živiny, zároveň je ale fajn dopřát si občas dát něco dobrého, něco, co mi chutná, co mi prostě udělá radost. Velmi důležité jsou taky vztahy s blízkými. Nejde ani tak o to, kolik jich mám, jak široká je ta moje sociální skupina nebo jak často se scházíme. Spíš jde o to, abych se v těch vztazích cítila dobře, aby byly blízké a důvěrné a abych se nebála blízkým svěřit s tím, co mě třeba trápí. A v neposlední řadě buďte na sebe hodní. Psychohygienu a odpočinek si nemusíte zasloužit a je úplně v pořádku chtít se cítit dobře.